Takže další obraz Arma 3 Betty, tam už jsme měli natočený hodně dlouho a pak jsem zjistil, že tam Craig není slyšet. Což by sama o sobě nebyla taková škoda, jenomže on tam říkal dost zajímavé věci. Fakt, jo, že se ani nepamatuju. No, to je normální. A máme tady dva addony. Tenhle ty Scar LK LP a pak PMCčka. Nemá cenu soudit výzbroj PMCček, protože ty nemají snad žádný standardy, snad kromě nějakých fešných košilí a neprůstřelných vest. Pokud počítáte ten model z Army teda. A ty Scar... Tenhle ty Scary, nejsou to Scary jako... Je, Ale ty PMCčka mají ale reskinovaný ty MX přece. No, jsou to Scary po vzoru toho, jak je v Crysis. Jedničce, dvojce, trojce. A bez Holosightu vypadá takhle, takže je to dosti podobný. Ovšem není to přímý port, je to ten model vytvořený znova. Já vidím teda tu chybu, že nemáš to nosný rameno. Já ho z první osoby vidím a ze druhé osoby ne. Že to je třetí, ne druhá. Teď je to druhá osoba, když si to přiblížím. Třetí osoba je prostě z dálky. No, jsme tak jsem to pochopil. To máš jedno, prostě z dálky vidět, není zblízka, jo. To je obyčejný bug, co se to stane. A zbraň má recoil i s tlumičem, což je zázrak. A nenašli jsme žádný pořádný rozdíl mezi LK a LP, snad kvůli tomu, že tady ta část té lišty u LK je a u LK není a u LP je trochu delší. Protože když se takhle přehazuju, tak... Tady žádný rozdíl mezi nima nevidím. Jinak zbraň má kalibr 6,8 na 43, takže má své vlastní zásobníky. To myslím, že jako mají Bushmaster, jako ty ACR-ka. Nemyslím, jestli Bushmaster má 43, ale má 6,8. Jo, Víš, jakoby je to neobvyklý kalibr, co se týče Army, protože snad kromě Ace modu, kde jsou ty ACR-ka, tak to tady ují žádný jiný zbraně není. RH-čku to je. RH... RH nevím přesně, jak ten balíček jmenuje, ale z nich MGS to myslím, nebo? V jedních MGS, myslím, že to jsou MGS a pak ještě existuje taky samostatný addon, který je přece v tom. Remington pack, tam to je přece, to jsou ty, no v MGS a ještě v tom Remingtonu. A Remington není od Roberta Hammera. Hej, Robert Hammer, to byl ten tankista z Flashpointu. Fakt jo. Jo, jenomže ten si nehrál, takže to nemůžeš to vědět. Nehrál, no. Ne, jdeme dál k PMCčkám. Kromě tady toho reskinovanýho... A jakže to je? Hummingbird. Jo, Hummingbird. Já věděl, že to kolibřík, ale nemusím si vzpomenout, jak se tomu nadává v angličtině. Tak, tady mají sadu vojáků, včetně tohohle z toho modela na spodní prádlo. Oh yeah. Který je v úzovkách security contractor. A tyhle pancečka mají celkem dost zajímavou věc v tom, že mají několik verzí toho stejného oblečení. Hey, čum, Captain Price. Počkej, který je naprosto stejný, akorát pokaždý, když spavnete nějakýho vojáka, tak má jinou verzi. Třeba já tady mám PG Services Bodyguard Clothes verze 1, kterou já mám shodou okolností má i on. Já mám Rollet Sleeves verze 1. A může mít taky náhodný klobok, bych řekl. Třeba jedno, tady ten náš medic měl klobok. No, jako koli čepici náhodnou mají. A, no, a je tady verze 1 až 10 nebo 11. A každá má jiný triko tady pod tou vestou. Třeba červený nebo takovýhle, nebo pruhovaný a tak dál. V různých barvách. Jinak... Koukám, že mají v oblibě naše škorpiony. Ale Marksman, takový Captain Price. Jo no. Ale fakt úplně přesný z Modern Warfare 3. Ne asi, jak máš ještě to triko právě. Víš co, to triko, jak máš ještě černý. No a ještě má k tomu to ebro.
A pak to jsou různý takovýhle, no, prostě mají, jsou to reskinovaný ty, myslím, Uniformy že jo, no, americký. uniformy. Mají na hrudi PG Services a mají černý MX, které jsou taky reskinovaný. A kdyby se Jasně. zadivili, proč tady ty vojáci jsou přeházený, to je proto, že je Craig nabral vrtulníkem. Takže je to sám o sobě reskin a celkem mi u nich chybí nějaký pořádný SUVčko, jako to bylo v Armě 2. No, mně se podařilo dokonce v Armě 2 najít skript, kde ti to otevírá a zavírá ty minigany jako v té kampani. Která není Jo, to použit. by se někdy mohl použít, někde. Targabadu, jenže tam, jak se ty SUVčka spavnily, by to bylo těžké najít v tom skriptu, že? A hádám, že to asi nejde přidat jako možnost jako pro to speciální auto. To auto tam muselo být vydaný v editoru, jakože. A to by se pak zase nemohl zamykat, protože by ti to psalo, že nejseš majitel. No tak to asi ne, no. A já nevím, co se tady k tomu ještě měl říkat, a jako... Ano, je to hezký, a... No ale ten dechtober mě u něj občas buguje textury teda jako. Jo, já A z takhle nějakého problém neznámého důvodu má poškozený instrumenty. mám. A proč asi, viď? Já asi, co se s ním asi mohlo stát? Takže to je kromě Skaru a... Hele, Scar Let's Play a Scar Lost Key. Ano. Neboli Scar z houba českého YouTube, nebo Scar z houba našich armaher. Hele, neboj se, tady už se s ní nemůžu dokonce ani healovat, takže nic, na co to tady může používat, je super teleport. Ale já tě zkusím vystřelit z kabiny. O tom pochybuji, mě se právě seknul počítač. Aha, tak Hele. proto jsi tak pevně na místě. A mě tam bylo něco divného. No nic, takže se uvidíme u dalšího videa. Ať to bude, co to bude. Asist. To ukončil. Sakra, to není žádný raketometčík, jsem tě chtěl sejmout. Ne, teď to končím.